Já ale... zapnu laser, vole, protože... Počkej, proč já jdu nahoru na ně? Já chci mít cenzuru, já to nechci být vidět. To nemáš vidět, Nick. Já jsem 11. No, nem. Tak pozor, aby tady náhodou někdo nekempil se čuráku. Brian. Platíme raně. Zerk, vole. To je menší zerk, no. Taký zerk, vole. Jenom jedenáct. Ani zerk není, to je taky menší klán. Průměrnej, vole. Taká sebranka, vole. To bylo přece, jak jsem dával tu fotku, že jo, na to, na Facebook, jak řekli všichni, zerk. A ono, když se tak vezmeš, tak většina těch lepších klanů hraje vole v zerku, de facto. Vlastně. Ale kluci, máme jenom 2 saky explozivek, jo, tak... Pohoda. Dobrý, já mám 56 raket, vybušných, 10 C-ček a 5 zápalných. Já mám spacák, s jakým infiltru. Tyhle, ten celkem mrtvý, vole, tady se mi zdá. A které ti? Aha, tamhle je ta větší bestie, víš? To je ta dvakrát dvojka, neblbni, teď se ti to objeví teprv, počkej. To je ta dvakrát dvojka postavená na 10x10. Se mi zdá, že to má vyřevat. Teď už to začíná. Být hezčí, tady na kopečku. Už to mají obestavený. Hele, oni už to obestavili spajkama, tyjo. Máte žebříky? Jo. Jo. Hej, za jejich bejsku tam běží nějaký gír. Voltka teď. Chcete jeho zabít? Asi jo. Kala, startuji už raid bázi, kdo máte materiál. Zetko, kde budeš kravit? Chci to dojít. Někde zpromu, jak je ten medvěd vyjebaný. Hlavně nenápadně. Hlavně nenápadně. Mrtvej. Kdo chce? Dobrý. Ale začnu tu raid bázi, jak to mám. Jak mají dveře tady doprava, pojď. Já mám víc. Ticho, možná si to nevšimli. Tady bych to hodil na tu plášť a tím pokryjem dveře a je to pohodě. Jo, nenápadně na plášť, to asi nevšimnou. To je nenápadný. To je nenápadná base, hele. Takže jo. Chcete hodit kamenný voli, kluci? Ať to? Jo. Jo, hoď se předu. Měl něco u sebe? Mega moc dřeva. Aha. Co, na ní nebude? Já to nevidím. Ne. Tak hodně kluk ocem. Pojď zpátky, bany. Podle mě se začnou pojet. Střílej. Ty střílej? Jo. Můžou, že jo? Neříkám, jako já jen to nezakazuju. Ok, jdu tam. Ty vole. Levý okno. Kam seš, sem dolů? To úplně je to. No, třeba tam. Ne, já nikdo se není vás záda, jo. Ty bude, to proč to neprojítává? Má heru, jeden mrtvý, myslím. Já jsem do hlavu. Okay. Ale pak to všichni rychle, vole, než mi tady zastřelí svý a mají oni saj. Okej, běžím. Na hlavu. Všichni, kdo budou tady chodit, pojďte. Dobrý. Běžím. Tady spoď, pojď. Střímě, kokos vrchu. Plava. Nahoře musí být mínus asi, ne? Musím. Dva jsou nahoře, bacha. Já jsem nahajtovaný. Máte všichni tu turetu? Jo, nejmám. Já sorry. Prvnou můžem posílat, ne asi. Pust. Hej, kryjte mě, jo? Už jdu. Ty nemáš tu turetu ještě? Máte někdo ty boli ještě? Pravý okno dolní, bacha, tam píkne. Zeptám se takhle, vzal jste už někdo ten raketomet? Mám jeden u sebe. Dole jsou rakety, v pohodě. No, děkuju. Tahle tureta je vyplá, proč vlastně, u té bejziny? Protože někdo nemá ještě autorizovaný. Zapni. Barbare. No, zapni ty kluse, ať si nějaký. Lava nahoře, pravo. Taky zapni pak. No, nechcete posílat kluci, nebo jak to uděláme? Máme žebříky, já nevím, jak chcete. Máme v base, ale jak chcete. Myslím si, že žebříka má nedo. Čuk. Čuk, prej. Z vrchu úplně. Úplně nahoře. Má hlavu. Yes. To je Cčka. No.
To vezmeme jinak, tam je další. Ale nechcete to kvůli studima takhle, a čtyři a to středu. Tam máte lota, a to mám tamhle. Já bych to vzal studima a to. A nebo na prvou dal má hlavu. Prostě úplně do středu, tam tady. Nech se do toho vám kresat. Tady. Tady tuto, že? Hlava za hlavu. Leží nahoře. Nice. Tak ty, teďka do toho středu, tady bych to pálil, tady. Mm-hmm. Počkej, já to opacím, ještě po to sem někdo se mnou. Počkej, tady. Nemají hatch nahoru, tak. Nemají, no. Hej, jak jsi tady, jak jsi nebyl s Michalem, tak jsem ho po... Ještě jsem nebyl, tady byl sám. Ta? Mám. Zezadu. Zezadu. No, dorazil. Tady tam, jak se ukazovali kluci, asi. Kde je mrtvý zezadu? Dejte mi zbraň do těla, já se hned tam dojdu. No, mám tady pušku, mám ji u toho. Zetko. Ty se zabili. Tady, Pal, tady. No, ten máš pušku, já se... Jak jste mi pojmenovali postel? Prostě bet. Úplně to dole, co budeš mít. Nemám čas tady pojmenovat postele. A dá ho zase, jo, jak je tam ten... Garážový dory, máte na to. Ne, semka. Ej, palte když tak do toho někdo, ať nemůžu opravovat. 30 sekund, to nedá. To nabiješ to. Dobrý, jenom párkrát, až po 30 sekundách to může. Ej, je tady vole, ty pan vole, naháč vole hned za dveřma u rejbejsky vole. Zabijte. Jdu na něj. Bacha na tu retu, aby neměl. Protože nesundala ta tureta, vole, za blízko. Protože vypla, nevím proč Barbar... Zapnitej. Serem na Barbara, když vlastně to je... Tak já se teďka jdu klidně zapnu, takže budu vevnitř z okna. Armorová zem. Nahoře má hlavu. Hákvečkovi, vidím. Já vydám nějaký... rakety, tak vydržím. Počkej, semka budem pálit, sem. Jo, já jsem pro rakety. Počkej, tady nahoru. Ještě minutu, vole, na postel. No jako nikoho nevidím na to, hej, že... Vem mi maj... taky nějaké rakety a ty C-čka vem hlavně. Look. Co to bylo? Look. Já jsem hodně jeden hit. Zleva. Z vrchu! No, já ho nevidím. Bo ten look se snad postrhám. Pravá strana, vohodí. Hej, normálně tam běhá tam týpek. Vevnitř. Dole, leží. Nahoře, furt vpravo, pravý okno. Jeden down. Na Atilo. Kluci, nechcete posílat dál, nebo jak to? Chceme, dál jsem rok. Hej, zhrava ponad mě napálí lukem. Je to otevřený, tady nahoru to je otevřený. Já nevím, právě že. Nahoře, lava, no, lava. Okej, okay, není to otevřený. Jau, bacha, zleva, někdo, kam tady jde. Ne, z okna! Hej, kde je naháč tady? Já. Dobrý. A to je u té cesty. Hej, u té cesty je kdo? Kamrda! To borda, ale nechytal. Tak ti jde někdo ten sečko, kluci, na hraní? Počkej. Já se, To je týpek za tím. Hit. Ještě pryč, co tam má. Je tady lehkej, jo? Je tady lehkej a máte tady sečka a rakety nějaký, tak si to vemte a asi jdem dál, ne? To je ono, jo. Tak... On prostě nechcípne. To je mají hakve i vršek. Ne, Borbore. A ty někdo dá hnedka Borbore. Je furt tam, kde byl, akorát o trošku výš. Dobrý, nevím, kde byl. Je na... Hej, běžte od tama. D6. Víš, a pošleš mezi ty double. Víš jak. Do středu, jak je tam ta hranice nad tím, u té poličky. Počkej, já ti to... No, tam přesně, tak. Jeden v okně. Jaká strana? Nalevo. Okej, okay, vidím laser, na pravý straně. Má hlavu.
Jsi mrtvý. Co se deep už? Jo. Když si tam hodíte někdy, trčím řík to chce, kluci tam nahoře budou spacáky, já to tam pohlídám hnedka. Nahoře. Pravý okno. Au, já jsem mrtvej za kamenem tady. Kde je tady? Ty vole, u cesty kousek. Vidím tam. Kde jsi to byl? No za kamenem je. Lava. Jo, no. Kde je? Levá strana, okna. Vidím ho nahoře za tím kamenem. Hej, má náš gear. Má boltku. Oba už jsou nahoře. Jeden vpravo, jeden vlevo. Poslali oni nebo vy tu raketu? Oni. Zápal, oni tam mážu. Tam je týpek, já tam běžím jako na háč. Já, tam se mi to pálí. Tady vidím. Je tam zatím šutrem je týpek, má náš gear. Já tady skáču. Musím jásk. Hit, utekám. Hlava. Okay, no. Hit hlavama, utěkat po cestě. To se nezabije. Úplná levá strana. Pojďte, utěkat. Jak je za mnou? Já oni jsou tam na ty bejsky. To jsi ty v tom čírnom? Ne, já jsem tady máme normálně. Máme kabordu nebo ne? To máme, musím se vykraftit na vás. Na levý straně je, ve okně. Já už si kraftit. Já jsem tě už mrtvý, brokovnicou. Máme všichni máme stejný dírek. Akorát, všichni. Že už nám asi dva ukradli, že? Dobre. Ej, pojďte sem jak skáču, za tou volou, je tady za tou volou. Teraz si tam hodil volu, mám můj gear. Jo, koukám. Jsi naked? Já jsem naked, já jsem... Jsou náš gear oblečený. Z levý strany, kde je jejich busy. Pri cestě má můj gear za volou. Stal hlavu. Doma. Mrtvej. Ty naháč tam asi někde. Poté se někdo vybrat, Olaf je tady. Hej, pokládáme, vždycky vyběhnou z tebe. To jsem já. Jo. Běžím to vybrat. Sama? To volou jste teďka zabili? Jo, to jsem teďka zabil. Dobre, tík. Aha. Bany ti to myslím, že vybere a přenete. Pak jsem si myslel, že to jste vy, já z ničo nič dva jsem dostal. Kam teda budem pálit, ale... Pane, vybereš kluci tady nahoře, jo, tady nahoře, jak si kouknete, tak tady jsou loot roomy, buď za těma double nebo za těma garáž. Nahoře vpravo! Tady na něho asi. Tady mají tu retu, takže to je za těma garáž dorama je všude loot roomka asi. Leva! Ah, dostalý! Ze spoda budu pálit, ze spoda pojďte. Tady je tu reta. Někdo gear? Prava! Ze spoda budem pálit, ne? Sem, ne? Jo. Kalacha. Ten žezlí mi tam vadí. Tady pojďme s tím lootroom kasy, jo? Tady pojďme lootroom. Nechci nic. Jo. Tak to pak vezmu ze zera. Aimbot. Barbar aimbot. Tak oni dostávají pod hlavy, tak co se dívíš? Já jsem do hlavy zaběhu, to nebylo. Oni dostávají hlavy zaběhu, takže asi nediví. Vy jste mi toho Kalacha zobrali? Já mám ho. Kde jsi? Pode mě tam dostal nějaký naháč ve vukně za běhu, ale dostal hlavu. Pryč, kolik, bacha. Pryč, tam, kde jsi? Nahoru, jenom. Já jsem zomrel. A kde jsi sama? No, a zabili jste jednoho, co vás zabil na té cestě? Jo. A piče, kam jsem to hodil, vole. Bany, ne? Já mám zbraň, to jsem nevím. Počul jsi, říkal já. Počul jsi. Ještě někdo boltku, já mám u sebe ještě dvě. Kopí Matelovi Braila. Na cestě. Se ne, je složíme. Ale tady mají váš HQ gear. Tady všude, tady je loot roomka, tady je další loot roomka. Ten no, zigzag je tak starý. To oni zdarma, ty sačeli. No, mám ještě 30 explozivů. Já nevím, proč se tam proboráváte. 88 to má. Když tady máte garáž a stále vás to jenom 3 rakety, tam ze spoda to máte drahý jak svin. Ne, to už je detail. V tom chatu? Mrtvej. To si děláš prdel. 44,5. A pak výbušný.
klechu, tam no. Jednu, výbušnou. Okej. Okay. Je prdělo tohle. No, no jedna AP, vole. Jo, krabičky. No. Ty vole. Krabičky. Co tam je? Down, to hajt. Vrch. Down. Down. Mase, full death. Oh, kde pak to tu střílel od cesty asi. Někde od cesty. Kdo od cesty po mě střílel? Must found him. Běžem tam a zapadnul torču. Pozici aspoň trošku. Všude ty vole. Věci. Či jeden. Nevím, já to jdu lutit a teda přenášet do báze, protože na tohle je celkem kupa. No takovou, no. Jdem podívat. 77, tak treše. Vybrete mi ty turety, že bych taky šel, když tak něco přenášet už. Já mám peču maso nějaký, kdo by měl hlad. Já upeč, mám hlad. To ten někdo po sobě nechal nějaký sulfur. Komu jsem to teďka vyhrál? Tureta, nice. Paší, tak a... To boostí mě tam nahoru. A tylo. Jde mi mě bedne. Můžete někdo, kde je u raid basky vypnout tu turetu? Jo, já ji vypnu, jsem přímo u dveří, jo, tak si teďko... Počkej. Nahoru a tylo. Počkat. Vypadá, tak si ji pojď vzít rychle, u raid báze, přímo u těch dveří, kryj to. To jako tady to docela dost. To zmrdíme, tady mají naše gíry, vole. Když si vzít tu tý pozor, tak ale hoší, maný, kota. Sorry. Tady se peče jídlo, tak si můžete cestou pak brát. Zapni jo. Oh, ten tech trash. Jo, krásně do hlavičky dostal. A co dal z mojí zaběhu? Kluci budem posílat dál, nebo to myslím, že všechno? Ne, zabudkem se tam pečil. Hej, tady se vám peče jídlo. Kde? Jo. U rejbejsky. Nad náma jsou. Mhm. No, jo. Tady je docela high cool. Hej, tady je tureta. Tureta, pojď sem. Hej, ten naháč na náma nikdo není, ne? Mažuji. Teď auto zase všichni. Kde? No. Kde? Nahoře? Nahoře, druhý patro. Jo, oni ji vypli, okay, to jsou dementi. To jsou, no. Ten start listají? Jo, já jsem resetový. Nice, mám. To dát ammo? No, nemám ammo. Já do toho hodím. Jo, já se autorizuju. Týpek od cesty běží. Dobrý, můžu. A kálnu, a brokovník. Jo, nebo ne. Pozici. Cesty. Ano. Děkujte, jo, vidím prostě ho. Prostor. Tady jako to... Hoší. Gear je tady mají naše. Nejde. Má kuši. Ale kuce v tom spodní patře, tam ještě budou někdy lutrumky zašetí si myslím. Nemyslíte? Je to možný. Tady je ale hodně věcí v týhle stým. Mám to sem zkusit? Hej, Měj se to odníst. Pokovnicu mal. Kde jsou ty žebříky, hele? Máme je v bezině. Běží sem další, ne? Rejbize. Mám 4. Ale to je východ ven, hele. Vevnitř, ale. To je normální okruh, to mají tady, to byl. Nic tady napadlo. Co k ním vystavit, ne? Hele, tam tureta, no. Na kabardu. To je úplně stejně jak na druhé straně. Tak se vystavíš tam horu, tady? Mají jsou měrní. Jo, vystavím. A seberujem tam ty okýnice. Budeme tam dvě turet, jednu. To je ta broxna. Musím, abych posílal buď do dalšího patra nahoru, anebo do... My máme všichni hakronkový? Mm-hmm. Já nemám. Tak skoč. Skáču. Jo. Skáč tu hlavu, ty buzeronte. Tady je to všude plný, ty vole. Kulichu, kde jsi viděl, co jsi mi teď povedlo? Já jsem to díky viděl. Díky na vadina, nemusíš, já se dostavím. Ej ty vole, kde je ta boltka? Tak. Hej, můžete jít nahoru klidně. My se chtěli. A už tě vidím. Kurva help! Pičo, všichni jdete do prdele, vole. Kde ty seš? Kde? Vevnitř jsou. Ok, jdu tam. Kde jsou? Nevím, možná je down. Vylezlo, rašel mě. Tam je center. Mrtvé už. Já to seberu. Pojď. A oni musí mít lutrum někde nahoře, protože tam odsaď chodí furt zbírama, víš co? No tak já bych to rád bombil, že ještě někdo má turetu. Dory. Do prdele. Vyčuvneš kudy kudy nahoru. Nahoru.
Já jim to zastavím, ať nemůžou chodit na nás. Hodím tam dveře normálně, vole. Já jsem to zazděl, nebudu muset teďka už jít znova. No to je nich v ochozu, hele. No ej, takže... pojďme semka, někam. Chcete někdo tu retu? Kam? Semka, ne? To asi jo, jo. Tam ještě jeden. Zetko, kde seš? Tam jsou na vrchu dva bacha. Já jsem na vrchu. Jsou tam dva. Jau. Zmrdej jeden, vole. Jeden mrtvej. Druhý mrtvej, oba na vrchu mrtvých. Je tam jenom vladně přeskočil. No, tak dobře, teď tam mikropej. Za tebou dolů, Attila. No, kam chceš s tebou být? Tady. Tady bych šel ze zdraje, já tím nečem. Brá, mám jenom 4 rakety, jo? No, řekl, já ještě mám rakety. No, tak dobrý, tak střílej. Ej, potřebuji někoho na krytí. Kde? Dole. Dole asi. Okej, okay, jdu tam. Bereš gíry? Chudák, on upad za běhu. Já hej, Michale, když tak pojď do té raid básky. Mně se tam potom furt pleteš. No poznáš, jaký máme gír, ne? No poznáme, no, že už tady jeden ukradli, že? Ale teď měli heče, tak proč tam nemá heče, ty vole? Také nechápu. Plat. Pojď. Někdo jde dovnitř, bacha, kulichu, kulichu. Někdo tady bude. Slyšíš to? Já je cítím. Já slyším. Ty mají garáž dveří jak pokoko. Já jsem se měl házet, mám gíry u sebe. A je. Pojďte za náma. Já nemůžu, já tam mám tu turet. My jim berem vršek. Jdem tam nebo ne? Ale vypne tam tu turetu C u té báze. Kde má další ten hedge, to je pod tím. Hnedka pod tím, musí tohle zavřít, no. On to takhle... Já tam možná bude to další patro otevřený. Attilo, to můžeme vzít týmhle garážovkama, jestli chceš. Tak jo. Nesu do raid báze další bot. My jsme tam, že obili, pokud si to tam nedostavili, tak je celý toho patro nad náma otevřený. Ale mám do raid báze zastavit celou, aby jsme ji trošku savili. Jo. Dovolíš, bunny? Jo, sorry. Obestaví klině. Aha, vypneš mi kulich potom tu turetu. Tam jsou, jsou tam ještě nějaký turety, tak když tady můžeš... Tam ještě jedna turetu, dajme na střechu. My jsme tam další nějaký žebřík a potom. Tady je hedge, mají hedge. Kdo to mají, co to je za dveře? To si jsem dal já na krytí. Já hru. Už si myslel, že to. Kdyby náhodou. Mhm. To asi nahoru. Nechoď mi sem. No, sorry. No. Už, hotovo. Uvnitř, já tam dám schody. Už tady, když vyřekl, něm tady mám. A tady je lutru má, ještě kdo jste chtěli. No tady ještě budou toho mít dost. Je hezký, jak se snaží dobíhat z té druhý bejsky, vole. Z těch? Druhý? Aha. Já měl jenom na ty dveře a vždycky vyskočí ven, tak se tam pošli. Skoč. Aha, tureta. Skoč. Turetka, no. No se na ní zapomínal tady, bacha. Jsou dva vchody nahoru. Je nad náma jsou. Jo, oni jsou v té věži. A, hej, jsou ve věži. Přes okno. Hej, bacha, uchru. Na náma. Kde je Fanny? U uchru. Uj, jo. Druhý honeycomb. Nelutí mě, někam zales. Dobře, to je z poloviny zdi. Počkej, jdu zkusím. Tam vidím mu piču. No, jo, tady seš, vidí, počkej. Z vrchu, jo, mě vyhnul, bacha. Ne, jako ty se šlefa fungují. Kdo je tam náš v tom gíru, to je náš, ne? Ne, není, říkám, že nám jeden ukradli. Vevnitř. Ten už jsme našli, vole, doma, vevnitř. A zahrali jste pak jednoho. Nebrali. Kdyby to byl náš, tak asi dávno tady zrát. Má zátek, má. Ještě má to, ještě tam je. To jsem já. Počkej, tak ty jsi po mě stříp. Ne, ne, bombo nad tebou, bombo nad tebou. Sorry. Mámo, zabil jsem ho, pojďte kryj vás. Kde se máme lutit? Jsi zdal, že stříš po mě, víš co, tak sorry. Jo, jo, dobrý. Tady jako vypadá, že... Těch skalách či za tím kamenem. Těch skalách jeden, má stejný díl jako my. Běžím jako na háč. Kdo má teď? Boltku. Po heči? No pojď lutě se lutit, jo. Kde má heč? Jo, asi tam mají heč. Jdi zleva.
A... nevím. Máš ještě u sebe rakety a tyhle? Jsi prostě jo, mám. Bude někde nahoře. 6 raket. Jeden zápal. Pak... To kolik tohle bere, ty vole, taková base, to bláznivo. Chci žrát to mě. Jako bude, já myslím, že dole budou mít šaký. Hej, potřebuju někoho na vrchu. Jsme hlavy mrtví. Jo, jsme na vrchu. Ještě tady je... Sorry! 12 tady. Je tam kokot. Tak možná v těchto dveří, kde si něco nemají? Ne, to jsem si dal já, vole. Aha. Pak jo. Aha. Ještě mi řekně, aj ten hedge byl tvůj, ne? Ne. Tak oni mají asi lootroom ještě dole, ten, to bylo nevím. Tady na vrchu jsme otevřeli všechno, to už jenom ta věž, no. To no, profi. Všechno ven. Asi dole to bude. Jste byla ta cesta dolů, byla jsem... Já nevím, já jsem se ztratil v týhle jich labudně, tyjo. Jo, tady to. Ty koko, to je zmotaný se. Tady jsou ještě nějaký šítový dveře na každou stranu, ale jestli to má jako východy, nebo co to jako je, já nevím. Kde? Úplně jako dole, když seš? Třetí patro. Třetí patro? Já bych hledal ještě tu druhou. Tyhle ty myslíš? No to možný, tyhle si dvoje myslíme. A pak dole máš ještě pod workbenchem, jsou jedny garážovky a jedny v obyčejní, ale to nejmyslíš. Tak bacha. Ty garážovky. Výbušnou munici má někdo? Já. Tak pojď. Kde jsi úplně dole? Ve třetím patře. Fany. Ano. Vypneš mi, máš tu turetu? Jakou, kde? Tu base, tý jejich base. A ne, nemám. Máte probovený až sem, no. Já jsem totiž umřel, ne? Už se odpojili, raz, dva, tři, čtyři, pět, cože? Odpojilo, šest lidí se odpojilo. No, tu. No to já nemám. Bože. Jste se chtěl zabít jednou turetu. Ne, já žiju. Tam pošlete raketu, kdo to chcete teda. No. Teďko ty druhý ještě. Co tam je? Je tam nějaký vstup nahoru. Tady jsou postýlka, je to propojení s těma dalšíma double. Okej, vypneš je. A tak, pojď v tom spodním patře, musí být ještě nutka. Dobrý, nezapkej. V tom spodním patru máš pod tým, pod workbenchem jsou garážovky a v obyčejní dveře, tam ještě něco. Hej, pálím semka raketu, jo? Jo. Tam nepal, tam jsme. A nebo tam, ne, počkej, to bude propojený, že? Je to propojený. Jo. Pod workbenchem, ne? Pod workbench, zkus to. A to bylo tady. Vidíš mě tady, jak skáču, tak tady netka přede mnou. Jo. Ne, pod workbench. Tady je to, hej, nemá dáby. Koukejte, počkej. Nesmí do těch očí, vole. Jik. Hej, ale koukejte. Tady bude loot, zatímhle, možná bude loot zatím tím. Zatím ale si máme normálníma double. No však pod workbench, no tak pod double, no, možná. Okay. A pak bude i tady tím pádem. Hej, a tyhle, pojď sem, kde jsi? Jsem dole. Tak pod nahoru. Mám poslat pod ten workbench explozivka teda. A tady jsem pošli ze zora raketu. Jo, má to 129. Někdo tam nechci stát, že? Nemusíš, má to 127. Tam pošli. Jo. Tak já to udělám explozivka, jestli to má 127. Jo, bacha, sorry. No. Kdo tam? Tak. A teď už mám podkrefný. Jo, je tam tureta. Je tam turetka. Je tam tureta. Wow, řekni to ještě tři. A kde je? Jo, tamhle, aha. No píče, ne, nechoďte tam. A tohle není tam nahoru tureta? Tak. A tamhle má garáž další. To je spojený, podle mě. Tak mám zkusit tyhle dveře. Já garážovka mám možná. To je spojený. To je spojený. To je spojený. Popa. Jedině tam až vzadu ty garážovky. Ty garážovky vzadu tam možná, no. Mohlo být. Tady. Pojďte tady za tuhle valu, to se dá vypěkovat, kdybyste chtěli. No tak no, bacha. To víš, že jo, se postrál, ne? Tak je nás tu dost. No, hledajte však záda. Jo, vlastně tureta tam je. No, tureta. A ještě to tu do venku. Máme turety venku a z boltky do venku. Počkej, já se podívám, kolik tam je, to je. Takže boltka ti píš, že pomůže. Ještě jedna. Ještě jedna, no. Hej, to ale bude k tomu chodu, že oni to takhle celý obchází, podle mě, se pijete. Myslíš? Ne, no, moment. Ne. A měli jenom dvě lidi, jako. Asi ne. Co to je za base, vole. Jako ještě můžeme rejdnout tu starter base, jestli tam třeba něco nemají nechaný, že? Tam taky něco bude určitě. Tam něco bude, oni tam teď chodí, že?
Jde nahoru. Měli nebo něco, když tam chodili? Ne, jo, jsou jako na háči. Maximálně tvoje, já nevím, s palicí ze šrotu, se sekírkou a s takovým. Aaaa, bože. Hele, tady mají ten vchod z toho. Tak podle mě tam by něco mohlo být. Tady už se jenom ty jedny dory, ale... To je divný. Tady čum, tady máš otevřený. Tak jasný, že v tom HKVM-ku bylo nejvíc, že? To ono. No já myslím, že už je to asi všechno, ne? Tak mají divně postavenou i tu base, teda jako... To hlavní určitě máme, no asi. To hlavní máme určitě. A co je tady? To tady nic, tady prostě honeycomby byly. Tady zatím letím. Mě to nikdy nevede, prostě jedině tady ta cesta, jo. Ale pořád tady ještě... A to je prostě jeden je... Dva Poláci tady jsou. To je divný. To tady je... nic neměli, tak nic nekryjou, ale víš co. Tak tady nejsou. Oni budou v té druhé báze. Kdo svítí? No. Teď kdo svítí? Skoč. To znamí. Jsme my všichni, vole, máme stejný gear všichni, ne? Ale tak já jsem tam, kdo tam je, skoč. Já říkám, kdo svítí. Tak pojďte do té heli, do té raid báze. A máte to úplně easy, tady si mi to svítí, jak chcete. My jsme odnesli všechno, ne? Hm. Jestli tady ještě je nějaký nesmysl, ale... To málo tady toho zůstalo. Kolik to vyřešil? A chvíl bych sem tak jednou za půl hodiny se podívat, jestli tu něco nebude. Rozkryj tam lokem. Od kuší. Mě se těžko. Tak někdo tady střílel no kuší. Nevím asi. Jdem už teda do té... Jdem asi do ty druhý base jejich. Tohle shit. Tady už to nic nebude. Je, že by to někam přesunulo nahoru do té věže. To mi stejně, tam jsme byli. Jo? Ale přes ten hatch možná, že dolů. Tam jsme nebyli. Stali jste se jim ku kabordě? Myslíte, že tam mají nějakou secret? Jako je to dost velký na to, je to už když tak do té báze, jo? Já jim to trošičku zaminuju. Počkajte, z pol hodinky. Z hodinky. Ak si Jessica prenesli loot a ještě tu budu hrát, tak si ho donesu do tej druhé bejsky. Rajdnite tu. Máte rakety. Co na tom bude? Jaký filcek na tom bude? Můžu jít ještě dovnitř nebo ne teda? No můžeš, já jsem to tam nedával miny ještě. Je to nějaký bludiště, ale bacha. Ale na ty žebříky už nechoďte, bude mám pobrat. Kdyby tam zbylo raket kusy? Tam nějaký zbyly. Tak, že bys nafermila... 12. Kolik to se už nevyplatí rejet? Kolik máte raket? Zase ne, no. Oni se snažili, ale nestíhali doběhat. Jelikož měli jenom spacáky očividně. Kdo svítí v té bezině? Jaký postele? Kdo svítí v bezině? No, otevřela dveře a už to tam kropí tu rejta. Hej, máme otevřené, jdeme líp. To jsme měli já už na začátku, ne? Prostě, kdyby šli třeba nějakou country, ale tak mohli nechat otevřít, no? Mohli jsme tam dát turetu a easy. Jako, base slušná, ale na malou raku celkem. Jsem tě čekal na víc. To je italsky? To jako je, Beti? Count to? Italsky. To ti jebe, ne? Tolik dveří nemohl za celou dobu dělat ani. Že jo, že se už představím. Hej, pro tohle nemá cenu se vracet, kluci. No.
Tady nic není. Tak koukni do kabory, tady je úplně narvaná ještě. HQčka jsem nadával, co já vím. Ok, tak se vraťte pro Aqua. Já jsem plný, jedu. Nesu furt, myslím, tak 4K. Ne, jsou tady jaká lomky a kamení. Aha, tak ty vole. Sorry. Nezapomeňte se podívat na moji Facebook stránku, na moji sociální síť a nezapomeňte nás like. Po příkladě se podívejte na můj Twitch. Pokud nejsi ve skupině na Steamu, tak se přijde. Pokud ti nemáš ještě odběr, tak co tady sakra děláš? Ještě krucinál. Dělej makej mačkej to tlačítko jak můžeš. Pokud chceš vědět moji aktivitu, nezapomeň mačkat zvonek.